Název tohoto ostrovního státu se překládá jako Lví město. Jde o nejranější dochovaný záběr Singapuru pocházející z roku 1900. Vychutejte si další z jedinečných svědectví filmařů. Díky těmto filmům cestujeme v čase. Ty scény jsou úžasné, naskakuje mi husí kůže. Ojedinělé. Je opravdu zajímavé, že je vidíme poprvé. Singapur ve filmu. V pondělí a ve středu ve 20 hodin na CS History.